to vám prostě hlásí hlásí. Jako? Končura a kory. My to máme. Ten nás dostal tím oblekem. Ty máš pizzafón, ne? U nás je patří klasičně pivo a sidrovice. Maximálně pivo a rum, ale jako hlavně to pivo. Máma široká fotka. Stránkou dnešní malé slavnosti, pokud tady ještě nevíte o někom, kdo by měl dorazit, asi ne, že? Takže přeji krásný dobrý den, dovolte mi, abych vás přivítal na dnešní malé slavnosti, kde vítáme nové vozidlo do služeb jednotky sboru dobrovolných hasičů Prosenice. Jsem velmi rád, že jste přijali pozvání na tuto slavnost. Mezi námi jsou spřátelné sbory dobrovolných hasičů, zejména z našeho okrsku, naší obce. Vítám také mezi námi pana faráře Vojtěcha Radocha. Jsem velmi rád, že přijal pozvání, že si udělal čas a že požehná naši techniku, aby nadále mohla sloužit pod boží ochranou. Zatímco starostou obce jsem 5. rokem, zastupitelem jsem rokem 17., hasičem jsem již rokem 33. Proto si velmi dobře uvědomuji, co znamená nové zásahové vozidlo pro hasiče a pro zásahovou jednotku naší obce. Roste počet mimořádných a krizových událostí, kde právě dobrovolní hasiči zasahují. Zejména se tak děje v souvislosti s rozmary počasí. Jsem velmi rád, že naše dobrovolná jednotka hasičů má velmi dobrý kredit, který si vydobila řadou zásahů, úspěšných zásahů a spoluprací s profesionálními hasiči. Hasiči doposud užívají zásahové vozidlo Avia, které je z roku 1979. A také vlastně dopravní automobil, který je poměrně mladý a je to z roku 2019, vidíme ho tady za mnou. Nutno podotknout, že Avia ještě jezdí, že to vlastně, že jezdí, je zásluhou zejména stávajícího starosty SDH Pepi Skopala. Patří mu za to velké poděkování a uznání, protože odpracoval bezpočet hodin při jeho opravách a údržbě. Ani Bílé a Pepi a dalších hasičů však auto neochrání před zubem času, který je neúprosný. Naposled jsme se v tomto utvrdili ve dnech 26. a 27. srpna, kdy jsme byli opakovaně voláni operačním střediskem k zásahům po větrné smršti. Co vlastně předcházelo pořízení této cisterny? O tom, že je potřeba tuto otázku řešit, jsme věděli již zhruba před 10 lety. Aktivně se tím zabýváme v podstatě 5 let od doby, kdy jsem nastoupil do funkce, kdy velitel hasičů Honza Kubiš vyhledává možnosti různých odkupů, monitoroval hasičské vozidla jak v České republice, tak i v zahraničí a cenové relace, za jaké je možné toto vozidlo pořídit. Během této doby jsme se utamnou. Tady jsme šli tou cestou, že jsme hledali cenově dostupné vozidlo, které by bylo za přijatelnou cenu, splňovalo by naše požadavky a mohli jsme si ho jako obec dovolit. Byla to letitá práce, tím, jak se zhoršoval stav Avie, kdy jsme už dostali avízo, že neprojde další technickou kontrolou. Museli jsme se rozhodnout. Jsem rád, že zastupitelstvo mělo pro tohleto pochopení a jednomyslně vyčlenili finanční prostředky na pořízení nového automobilu. I to však nebylo všechno. Když se nám podařilo získat vozidlo, kterých není mnoho, protože v České republice tato kategorie vozidel v podstatě není pro JPO 5 téměř dostupná,
za cenovou relaci kolem 3 milionů korun, protože ty casky se prodávají od 6 milionů nahoru. A samozřejmě to už by byl pro naši malou obec velký zásah do rozpočtu. Podařilo se nalézt jako díky Honzovi nabídku polského prodejce, který měl ve své nabídce právě tento Mercedes Atego. Předtím, ještě než jsme vlastně jeli se podívat na toto vozidlo do Polska, měli jsme nabídku od českého sboru, bylo to tuším Brno pod Pradědem, který měli k odprodeji Tatru. S těmi technickými posudky nám pomáhal hodně Olda Škrabal a zastupitel Jarda Ježík. A ti s námi vždycky vyrazili na místo, prohlédli si tu casku, dále jsme vyhodnotili její stav. My jsme se tady rozhodli do toho výběrového řízení, do toho Vrbna pod Pradědem, kde jsme byli vyzváni k předložení cenové nabídky obálkovou metodou. Tam jsme, jak jsme poté zjistili, díky bohu neuspěli, protože jsme zjistili, že za ty peníze to auto v podstatě nebylo až tak moc v dobrém stavu. Šli jsme tedy k myšlence, že bychom šli za hranice a odkoupili vozidlo z Polska. První následovala cesta, která byla poměrně dlouhá, na obhlídku tohoto vozidla za účastí Jardy Ježíka jako automechanika a velitele hasičů Honzy Kubiše a mě, kde jsme si vozidlo prohlídli, bylo nám představeno, mohli jsme se projet, což je taky velmi vzácný počin od těch prodávajících, že hned nechají projet se tím vozidlem. Odklopili kabinu, vozidlo bylo v původním stavu, ještě neumyté, nenaleštěné, takže jsme mohli sledovat místa, kde případně uniká olej a podobně. Po obhlídce bylo vyhodnoceno jako velmi, velmi dobré za tu cenu, která byla nabízena. Bohužel v průběhu času, protože to bylo ohodnoceno v kurzu eura, tak ten kurz se trošku měnil v neprospěch nás, jako kupujících, ale nebylo to až tak značné, bylo to zhruba asi nějakých 100 000 korun. Ta cena, kterou požadovala polská strana, byla zhruba 3 miliony 130 000 korun. Co je benefitem tohoto vozidla, tak je, že nástavba je kompletně v nerezi, ještě původní nerezi, kvalitní pláty, silnostěné. Teď už se šetří materiálem, protože vše je drahé. A řeší se alternativní materiály, jako je hliník a podobně. Následně, když už jsme se rozhodli, že bychom šli do tohoto odkupu, tak jsme museli vyřešit zásadní otázku, a to je ten byrokratický šiml. Ač vlastně obec jako samospráva hospodaří s vlastními finančními prostředky, tak zákon nám neumožňuje na přímo si cokoliv koupit. Takže jsme museli vypsat složité podlimitní výběrové řízení, které se dá označit za jakousi elektronickou dražbu. My jsme vyzvali veřejně, aby předkládali nabídky zájemci o tom, kdo má jaké hasičské auto k dispozici. Tohle to tím jsme museli projít, samozřejmě, že jsme museli pomáhat té polské straně, aby byla vůbec schopna tu nabídku podat, a jsme velmi rádi, že tu práci dali a udělali to, protože byla to pro ně práce navíc. Poté, co jsme absolvovali tady ty všechny lhůty, papírové věci, uplynuly zase další měsíce, takže od doby, kdy jsme se rozhodli, že auto pořídíme, do doby, kdy jsme podepsali kupní smlouvu, uplynuly téměř 3 měsíce. Následně jsme měli přikročit k tomu, aby jsme mohli vozidlo převést do České republiky. Zde jsme řešili, jakým způsobem, řešili jsme pojištění, řešili jsme mýto, protože byť už bylo v barvách HZS, tak stále nebylo zaregistrováno v tomto systému, a tudíž se na něj vztahují zákony a pravidla jako pro jakýkoliv jiný nákladní automobil. Byli jsme i překvapeni při předávání vozidla, jakou si dali práci s vyčištěním a naleštěním vozidla,
Také se jim povedlo, což ocenil i HZS, polepit to v našich barvách a v našich značeních, tak jak nám to ukládá vyhláška. Auto jsme tedy dostali do Česka a následně jsme tedy museli vyřizovat český technický průkaz a české značky. Dnes tedy v průběhu ještě poledne celnostně předám tyto značky, aby jsme mohli nasadit a případně můžeme místo pásky přestřihnout ty polské. Co se týče té další práce, protože toto je jenom začátek, tady vidíme automobil, který sice dokáže hasit, má zásobník na vodu, má vysokotlak. O technických potom věcech vám to referuje velitel Honza Kubiš. Nicméně k té práci my se budeme v následujících týdnech věnovat tomu, aby jsme mohli přesunout a přemístit vybavení právě té AVIE, která má v sobě uloženo spoustu vybavení, spoustu nástrojů a ty musíme umístit právě do těchto skříní, které jsou zatím prázdné. Taktéž budeme dovybavovat tuto cisternu dalším vybavením, které ukládá vlastně vyhláška a směrnice. Takže potrvá to ještě nějaký čas, než skutečně bude toto auto zařazeno do výjezdu. Nicméně, již tak blízko jsme nikdy nebyli a jsem velmi rád, že se nám to všechno podařilo takhle zvládnout a věřím, že AVIE, která si odsloužila úctyhodných 44 let, byť samozřejmě, jak jsem již řekl, že bez té práce, hlavně toho Pepi Skopala, by to nešlo. Takže, abych tady dlouze nemluvil, chtěl bych poděkovat vám všem hasičům, kteří jsou ochotni pracovat v té hasičině na úkor svého osobního pohodlí a na úkor času a svých rodin. Také děkuji rodinám hasičů, kteří jsou tolerantní a tetéž v mnohých ohledech pomáhají. Závěrem řeknu jenom tohle, že si přeji, aby těch mimořádných událostí a krizových situací bylo co nejméně. Děkuji. Nyní bych si dovolil předat slovo panu faráři. Děkuji. Děkuji za pozvání a nyní bychom požehnali nové zásahové vozidlo. V jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Vyslechněme slova skutku apoštolů. Pavel se postavil doprostřed areopagu a začal mluvit. Atéňané, jak pozorují jste po každé stránce lidé velmi zbožní, když jsem se totiž procházel a prohlížel vaše posvátná místa, přišel jsem také na jeden oltář s nápisem neznámému Bohu. Co vy tedy neznáte a přece to ctíte, to já vám zvěstuji. Bůh, který stvořil svět i všechno, co je v něm, jako pán nebe a země, nepřebývá v chrámech, které vystavěly lidské ruce, ani si nedává posluhovat lidskýma rukama, že by něco potřeboval. Vždyť on sám dává všem život, dech i všechno. On stvořil z jednoho člověka celé lidské pokolení a dal mu bydlet všude na zemském povrchu. Předem stanovil časová období a položil hranice lidským sítům. A to proto, aby hledali Boha, zdali by se ho snad nějak mohli dohmatat a nalézt ho. Vždyť od nikoho z nás není daleko, v něm totiž žijeme, hýbáme se a jsme. Tak to vyjádřili i někteří z vašich básníků. Jsme dokonce z jeho rodu. Můžete se posadit. Tři hasiči, přicházíme dnes na toto místo, abychom požehnali jak váš stávající dopravní automobil, tak tento nový cisternový, tuto novou cisternovou automobilovou stříkačku. A tím, že požehnáme tyto věci, chceme prosit, aby nad vámi bděl a opatroval vás Bůh, kdykoliv vyjíždíte na pomoc bližní. Nedávno jsem četl jeden novinový článek, který nesl název Kdo je dobrovolný hasič? S
stalo v něm. Poslední dobou o nich slýcháváme docela často. Hlavně v souvislosti s tím, jak přebírají nové cisterny, automobily, osobní vybavení. Skoro to až vypadá, že doposud běhali k zásahům po svých a nazí. Ale teď vážně. Dobrovolní hasiči jsou stejní lidé jako každý z nás, nebo alespoň ti, kteří jsou ochotní dělat něco dobrovolně, nezištně pro druhé. Jsou to pekaři, zedníci, instalatéři, řidiči, učitelé. Každý si tam můžete dosadit svou profesi. Odpracují si pracovní dobu a ve svém volném čase mají takovýto koníček. Nejsou to jen samotné mimořádné události, ale také mnoho hodin cvičení a získávání odborných znalostí, které při zásazích využívají. Dále je můžete vidět na řadě kulturních, sportovních i společenských akcí, kdy zajišťují požární a zdravotnický dohled. A to nemluvím o akcích, jako jsou pálení čarodějnic, dětské dny, soutěže, které pořádají sami a přispívají ke společenskému dění a zároveň k osvětě a prevenci z hlediska požární ochrany. V neposlední řadě většina sborů dobrovolných hasičů vede kroužky malých hasičů, kdy si vychovává své nástupce a alespoň trochu předává své nadšení na děti. Kolik z tohoto článku? Sami víte, jak je to náročné přijít z práce a přesto, že jste unavení, že máte za sebou těžký den, tak když to operační pískne, tak vyskočíte z gauče od televize nebo přerušíte práci na zahradě a snažíte se co nejrychleji dostat na zbrojnici, kde už vás čekají ostatní, abyste nejpozději do 15 minut od vyhlášení poplachu vyjížděli k nahlášené události. A nevíte pořádně, co vás čeká. Můžete jet k lecčemu. Někdy je to jen připálené jídlo nebo likvidace nebezpečného hmyzu. A za půl hodiny jste doma. Jindy to může být vícehodinový zásah, třeba při povodních, kdy čerpáte vodu z mnoha objektů, anebo po bouřce odstraňujete popadané stromy z komunikace. Někdy si můžete sáhnout na dno, ať už fyzicky, kdy doufáte, že už to všechno skončí, že vás někdo vystřídá. Nebo psychicky, když vidíte beznaděj v očích lidí, kteří přišli o střechu nad hlavou, nebo mají plný sklep vody a nevědí, co bude dál. A tak by si leckdo z nás mohl říci, je mi to zapotřebí. Proč bych se právě já měl potýkat s lidskou beznadějí? Ať to dělá někdo druhý. Já mám svou rodinu, svou práci, své povinnosti. Být hasičem, ať už profesionálním nebo dobrovolným, není práce nebo koníček, jako každý jiný. Je to poslání, které s vámi prožívá často celá rodina, která má strach, když vyjíždíte k události a raduje se spolu s vámi, když se vrátíte k pořádku. Být hasičem je poslání, které nám připomíná také nápis na praporu. Bohu ke cti, bližnímu ku pomoci. A tak vám dnes chceme vyprošovat, aby kdykoliv vyjíždíte, Bůh nad vámi bděl a držel nad vámi ochranou ruku, abyste se v pořádku vždycky vrátili domů a dobře posloužili tam, kde je vás zapotřebí. Nyní požehnáme toto auto. Bože, v tvých rukou jsou osudy všech lidí. Ty jsi nám nablízku ve všech situacích našeho života, ve chvílích radostných i obtížných. Neopouštíš nás ani tehdy, kdy je náš život ohrožen neštěstím nebo nemocí. Tvůj syn Ježíš Kristus nás však také učí, že službu a lásku k tobě nelze oddělit od služby a lásky k bližním, zvláště těm nejpotřebnějším.
Prosíme tě v této chvíli za ty, pro něž solidarita s druhými a záchrana životů je jejich povolání. Provázej je svým požehnáním, když budou užívat tohoto zásahového vozu, který má sloužit k tomu, aby včas a bezpečně dorazili k cíli své cesty. Dej jim rozvážnou statečnost a posiluj jejich schopnost rychlého a zodpovědného rozhodování. Ať je tento zásahový vůz prostředkem a znamením jejich darování se pro dobro bližních. A oni, ať při konání své služby pochopí a zakusí, že svým nasazením pro život druhých slouží zároveň i tobě, stvořiteli a pánu života, neboť ty žiješ a králuješ na věky věků. Amen. Pán svatý i Duch svatý. Amen. Amen. Díky vám. Kdo to teďka vyleští? Hasiči. Věnovat diskuzi. Já myslím, že to zvládneme bez mikrofonu, který nám teďka na chvilku vypadl. Dal bych možná Aleka prostor starostovi. Děkuji, malá technická cesta. Vážení dobrovolní hasiči, vážení přítomní hosté. Hodně věcí tady bylo řečeno, ale dovolte mi jenom pár věd. Když jsem tady nastupoval, tady na toto místo, tak jsem si vzpomněl na jednu věc, že před pár rokama jsme stali tady na protější straně dvora a křtili jsme naši novou stříkačku Fox. Tenkrát to byla velká událost a myslím si, že to je událost, na kterou si pamatujeme všichni. Je to stříkačka, která opravdu patří, dá se říct, do první ligy a mysleli jsme si, že opravdu máme prvotřídní techniku. Jako nemyslíme si a určitě víme, že to máme. Byl to tenkrát pro nás vrchol, který jsme mohli používat u nás v zbrojnici. Ani nás nenapadlo, že za pár roku se ta obnova našeho inventáře bude pokračovat stejným tempem. Časem přibylo jedno auto, které vidíte tam, to menší Volkswagen, a dnes si můžeme připomenout přikstu tady další, ještě větší, a to je Mercedes. Je to závazek pro nás, pro všechny dobrovolné hasiče, protože svým způsobem je to jinačí způsob výjezdu a jinačí způsob ovládání techniky, než jsme byli dosud zvyklí. Dosud jsme byli zvyklí na Aviu, který byl určitý počet techniky, a který nás předurčoval k tomu, co vlastně budeme dělat. Dnes máme toto auto, kde bude techniky víc a musíme se zvykat na jinačí způsob. Musíme zároveň počítat s tím, že to hašení nebo ty výjezdy budou inačí. I když jsme zařazení v JPO 5C, tak musíme počítat s tím, že budeme povoláni i mimo náš zásah, protože tato auto má cisternu s vodou, takže se může kdykoliv stát, že to bude ve dne v noci a povolají nás k zásahu. Na to jsme dosud nebyli zvyklí. Takže aby s tím také naši hasiči počítali. Vyšší materky nevadí. Já bych chtěl akorát připomenout, že tady v hodně starostí bude mít ještě náš velitel, který musí naše dobrovolné hasiče na toto připravit. Protože musí naše družstvo jim naplánovat různé školení,
aby každý hasič věděl, když přijde třeba v 2 hodiny v noci k tomu autu, aby věděl, který dveří má otevřít, kde co má šánout, kde co má používat. U starého auta jsme byli zvyklí, že jsme dostali na spaměť. Tady už to bude něco jiného. Další, který má na starosti velitel, by měl, musí naše řidiče pravidelně jim proškolovat a rozepisovat jim kondiční jízdy, aby opravdu získali toto auto do ruk a měli proto cit na ovládání. Není to jenom s tím vyjet, rychle zahoukat a jet. Jak bych řekl, když si jeden můj starý hasič, když jsem byl ještě mladý, tak říká, nikdo ti hlavu neutrhne, když přijedeš pozdíš, ale všichni ti budou nadávat, když nepřijedeš vůbec. Já si myslím, že to platí do dneska. Takže tomu heslu se já řídím a doufám, že to bude i do budoucna. Protože není nic lepšího, když všetci vyjedeme a všetci se vrátíme. Děkuji. Děkuji Pepovi za hezká slova. A teď bych chtěl určitě předat slovo dalšímu člověku, který tady vlastně patří k našemu týmu, a tím je velitel Honza Kubiš. Už řekli v podstatě větší část věci, takže jenom v krátkosti bych řekl, že proč jsme šli do takového auta. A je to opravdu tím, že máme čím dál víc výjezdů, čím dál víc náročnějších výjezdů a ve spoustě případů dojíždíme první a máme prázdné ruce. Přijedeme k nějaké události a nemáme čím hasit, protože opravdu nemáme čím. Takže dlouhodobě jsme hledali, až jsme našli. Podařilo se nám zrealizovat tenhle nákup. A v podstatě jenom v krátkosti asi bych řekl, že je tohle cisternová automobilová stříkačka na podvozku Mercedes Atego. Je to podvozek, který má pohon na všechny 4 kola. Máme nádrž na 2500 litrů vody, 250 litrů pěnidla. Vozidlo je vybavené osvětlovacím stožárem, vysokotlakým hasicím zařízením, nízkotlakým hasicím zařízením, plus má na střeše lafetu na stříkání vody a spoustu úložných prostor, které částečně zaplníme vybavením, které již máme, a částečně postupně doplníme vybavením, které musíme doplnit, abychom se dostali na výbavu, kterou říká tady ten nápis, že je to základní výbava, která je trošku jiná, než jsme měli do dneška. Takže nás čeká ještě dlouhá cesta ve zhánění dotací, finanční podpory a samozřejmě, jak už řekl tady Pepa, spousta našich členů bude muset podstupovat mnohem více školení než dneska, mnohem více kondičních jízd, ale tak nějak to asi k tomu patří, protože doba se mění, nároky na dobrovolné hasiče také stoupají. Všichni víte, nebo většina z vás ví, že vyjíždíme už většinou i sami bez podpory profesionálních hasičů. Takže to tak nějak k tomu patří a jsem rád, že se nám to podařilo po spoustě let zrealizovat. Takže to je asi tak všechno. Kdyby někdo pak měl nějaký technický dotaz, tak klidně přijďte, zodpovím soukromně. Děkuji za slova. Určitě ještě dneska dostaneme k tomu, že si představíme to auto trošku podrobněji. Teďka však bych udělal kratičkou pauzu, ať se můžete občerstvit. A pak bych vlastně zase si tu pozornost vydobil a budeme se zase věnovat, proč jsme dneska tady, a to znamená představování nového zásahového vozidla. Takže zatím děkuji za pozornost a občerstvejte se a za chvíličku se zase. Společnou fotku se všemi sbory, které tady jsou, a poté se vyfotíme sami, co jsme prosaňáci. Takže první společnou, prosím, jestli můžeme se zhromáždit tady před autem. Myslím, že do baterky. No, dobrý. No pojďte. Akce. Takže docítí se všeho dobrého. Slavnostně předávám státní poznávací značku od nového vozidla veliteli hasičů a za chviličku ji může vlastně slavnostně nasadit. A ještě úplně předám slovo
tak samozřejmě po té církevní stránce jsme vozidla požehnali a teď by si zasloužili naše vozítka ještě, jak říkáme, světsky pokřtít a čím jiným než pivem, protože klasičům pivo patří. Takže ať nám slouží a ať vždycky v pořádku s nimi vyjedeme a vrátíme se vždy zpátky v pořádku na základnu. A teď ještě druhé, protože nesmí opomenout tady tento vozítko, který už tam slouží nějaké ty roky. Ať nám slouží a předávám slovo bratru veliteli. Tak já tady s vaším dovolením nasadím značky, pokusím se teda. Pak otevřem auto, nastartujem a můžete si ho každý prohlídnout podle svého uvážení. Může být? Asi jo. Babučo, dáme ještě dvě a budu se projet. Já se projet. Olda už to zná. Tu už ztratíme. Zadní. Tak, je tam, kde je. Tu. Jeden. Tak, zapni maják. Jirko. Nazdar, Mirku. Já mám benzín, ty máš sirku. My to všechno podpálíme, my se pěkně ohřejem, u ohně si zatančíme, pak to vodou polejem. Starý mazáci, starý ulejváci, máme pít vodu. My starý mazáci.